Takže ahoj vám všem, tady je Špule, já jsem tu s dalším videem. Jinak tohle to je další video od zakázané youtuberky Špule. A bude to o poetika, opět taková sobotní chvilka poezie od Špule. A bude to z toho cyklu Tajní deníky a jmenovalo se to, nebo když jsem to pojmenovala, Hospodskej. Takže Tajní deníky, Hospodskej, Chvaleč 2023. Sedí se u ohně s přáteli nad dýmajícími mršinami. Jimiž dáno, nám bylo se živiti. Přemítáme stále totéž. Základní otázku stále dokola. Ach, jak tupí jsme. Zaryli kořeny. Tentokrát to bude zase video takový lehce poetický nebo papoetický. Já mám prostě krásný den, dneska na chlupě. Posekala jsem si trávu tady. Dělám si takový věci, co mě baví, malou obrazy. Teď jsem si přišla zastřílet trošičku zkušet, potrénovat. No a našla jsem svoji starou poezii. Protože některé ty básničky si myslím, že jsou teď takový docela jako aktuální. No, je to poezie, že jo, takže to se musí brát s rezervou, ale kdybychom si mohli udělat zase po nějaký době tu chvilku poezie. Takže jsem tu Špule chvilkou poezie a pevně doufám, že vás ta poezie bude bavit. Mně nejde kolimátor. Mně se zase vymlátila baterka, no to je proto, že ty baterky to vždycky zapomenu vypnout. Já si tam musím vyměnit baterku. Baterka vyměněna. Pěkně tam. Tak já si takhle párkrát vystřelím a hned se s váma pustím do té poezie, do té papoety. Prostě trénovat se musí, protože když ty kovalisti vraždějí nás, si myslím, že máme plný právo jiný vraždit je. A já se rozhodně do těch kovatů zavraždit nehodlám nechal. Já po ní budu střílet z kuše. Nevím jak vy. Jako je mi jasný, že proti atomovým bombám to je trošku malá zbraň, ale lepší než nic. Ne? Co si to přinačte pomoci. Tady máme i pár pěkných zásahů. Tamto teda zrovna ne. Ten byl trošku vedle, ale tadyhle jeden krásný středík. Čistý. Podle mě to by bylo lehce zraněný a tamto ty dva by byly mrtví. No. Takže docela to jde. Si teď ještě párkrát vypálím. Protože trénovat se prostě musí. No jasno, tady vzniká taková píska na chleba. Poezii vám přečtu tamhle stolečku. Takže Tajní deníky, svazek třetí. Hospodskej. Sice to teda přednáším teď v roce 2023, nicméně ten Hospodskej vznikl, tuším, že v roce 2011. 2011 nebo 2012. Jo, a je plný různých takových portrétů lidí, jo, takových. Ale mezi nima, mezi těma obrázkama je i poezie. A začíná to takovým haiku. Jestli není nejlepší nemít, to už nikdo neví dávno. Ticho se sere ven, červeným západem, z hospody, okny ven, zakouřeným úsvitem, nad hradem, nad ránem. Podpatky šustí, si klapají listy, klap, dub, list, krák, čáry pro skicák, keci, žvásty na věšák. Z kopce líně kutálí se tma, z kopce k řece, do kopce, pak hmat, šáh ven, vytáhne mu péro z poklopce, naučeným pohybem, přísně. Nehne brvou pod hradem. A furt to ticho. Sere se ven, neustále, s podivem. Chychtá se pod pódiem, pod DJem, ticha. Co říkal, ptá se David. No nic moc. On se nějak obrátil, golfskej prout, jak to dělal před 4 rokama.
to pak něco chtějte. Přijeli Pražáci, je to Břevnov? Přejedeš Drážďany a tady budeš mít skoro 30. To jde. A to z jak dlouhýho? To nechci. Časovýho období to bereš. To můžeš dát vždycky. Archivace, vytváření, statistiky. Jo, povodně, ty ještě dřív, jo, takhle. A zase jsou takový ty vědy, který se zabývají, různě vrtají, skálama. To pak není žádná báchorka. Kvetou kdekoliv, na každý poušti, spadne aspoň trochu vody. Takže jo. Ticho rozříznou slova. Rozmělněná všraňky, bez pozoru. Bez zubu, červeno-bílé, černé, olejem smrdí u zatáčky. Kdyby udělali sběry, tak tě rovnou zahrabou. U letiště. Všichni v pohodě. LSD a nějaký speedy. Jirka jak přišel o papíry, ne ten, bimbal s cestou do Německa. No, to se ho přeptej. A cestou zpátky totéž, ten samej. No byl, ale že jo. Papíry mu sebrali už dávno. Teď jsem vám chtěla ukázat tu křížovou cestu. Právě jsem se rozhodla udělat těch 14 zastavení tady v křížové cesty, tak pár mám. Tohle je první, no. První. Ten obrázek má vždycky nějaký moto, tak tady je to, je to cesta lásky. Cesta lásky k sobě. Hadry, no. Říká to jako jeho báseň. Krkovskej. Odpoví ozvěnou Jindřich. Vším, čím jsem byl, nebyl jsem rád. Chudák. Já to po sobě dost často nepřečtu, víte. Říká se, že nejde. Zima je pohoda, v létě mazec. Budou kurvit prostoročas. Ve vesmíru, v malosmíru. Láska to je divná věc. Zavrtí ocasem. Povstaňte. Co to? Vyšťoural jsi to? Víte to brát s rezervou. To jsou starý básně a přeci jenom nevždy vznikaly ve stavu úplné střízlivosti. Občas vznikaly i v různých zvláštních stavech, který snad ani už nechcete. Ale každopádně některý si myslím, že jsou ještě pořád jako dobrý. Zarputile okem pod víčky slanými, ryba pravdě do očí skrz řeku čumí. Víky chrání si myšlenky v pravdě rybí. Do proudu tiskne je žábrou, ostatním rybám naznačí ploutví. Být rybou jí nestačí, vždy chtěla být vrbou. Tou vrbou, kterou tak zarputile odmala svým rybím okem pozoruje pod hladinou. Jejímu vidění vzduchem rozmazanou. Ryba mlčí, mluví ploutví, maluje šupinami a vlhce studí. To sumec tuší. Léta tu rybu spod vrby sleduje, dívá se. Mlčí. To mi došla baterka v kameře. Takže si tu poslední sloku dáme ještě jednou. Ryba mlčí. Mluví ploutví. Maluje šupinami a vlhce studí. To sumec tuší. Léta tu rybu spod vrby sleduje. Dívá se, mlčí. Ploutví ani nepohne. Sumec nepohnutě pod kořeny vrby, měsíce, dny, léta. Svět v úkol studuje. Jen se dívá, ani nemrkne. Ani o kousek se nepohne. Dívá se. Studí. Čeká. Toť sumce bytí dávno věká. Tady vidíte druhý zastavení. Kdo dva v sobě učiní jední, toho tento svět již není hoden. S píčkem. Hned vedle je třetí. To jsou čakry, že jo? Člověče, zastav se a poznej sama sebe. Jak vidíte, je to dělané takhle jako plastický. No a pak tu máme jeden aktuální. Cyklón B. Odvede tě rovnou do nebe. Bezesporu, spolehlivě. A další báseň se jmenuje Nebe. Nebe nemá dosti modré. Snaží se být k lidem dobré. Kropí vláhou zemi, zahřívá jí, hladí větrem, škrábe pouští. Nebe nemá dosti bílé. Lidstvo ofukuje ve společnosti pokročilé.
Ofukuje jeho tváře zarputilé, škodolibě olizuje prdí větry, nebe nemá dosti rudé, aby lidstvo pošetilé zapadajícím sluncem do tmy uchlácholilo. Proto je v noci živo. To lidstvo rozpustile zlobí víc, než by nebe chtělo. Barvy dochází mu. Myšlenky lítostivé. Tohle je pro Hadryho. V bazilice baziliška zjevila se bílá liška. Hadry usmál se, zasněně hlasitým tichem prones. Nesnes. Pauzy v tichu. Lišec přednes. Už zase popřel slovama, co sám řek. Prej, že nikde není. Prej, že není, řek. Kecá je, řek. Ty vole, jsem si jistá. Jakože tele je tele a slova jsou moc ukecaná. No, a co na to říct zastavení? Tam je napsáno, sami si vytváříme náš svět, omezujeme se pouze svou vlastní ignorancí. Víří se občané Radotína. Velký svět, kdo si zamane jen tak nebo tak jen, se tu třeba tak trošku zabydlet, se pokusí vyprávět. Zkusmo navazuje na smysl nesmyslných věd. Pod strání, pod sněhem, pod soutězkou. A pak mám druhý tajný deník, ten se jmenoval Ksichty stromů, Stoulek Prahou a Psychet reality z roku 2011. A jsou to příběhy náhodně potkaných stromů toulkami městy. Čína to. Podvečer. Do fialové neurčitosti dychtivě prackami stín se z temných větevných údolí svými studenými práskami ulamuje mrazem ty nejtenčí větvičky blázen. Strom jen tiše šumí, stínům pozorujíc, je suky očima spícího kapra. Líně si roste neurčitostí dalšího dne. Každé zrozené novorozeně do nového světa je nejprve ocejchováno, zařazeno, oceněno, katalogizováno, označeno vypálením znamení prvotního hříchu. Znamení povětšinou bývá vypáleno žhavým kovem v oblasti ramen. Vinen stálo na něm. Šílení bohové se pitoreskními úsměvy baví nad jejich utrpením. Narozen jest vinen. Pouhým prohozením kousku celku skrze mačina rodidla. A to je přesně to, co říká to Tomášovo evangelium, že to tak není, že jo. Narozen jest vinen. Andělé se otřásají smíchem. Vědí, že odtud jiná cesta nevede. Jen úhel pohledu, tu zvně, tu zevnitř, dokáže, ovšem ne kde komu, ukázat cestu ven. Strom zamával a mile se usmál. A šílení bohové záchvaty smíchu a hlavou dolů vhazují nová tělíčka přímo do matčiných rodidel. Tu hru hrají na čas a odtud vede jen jediná cesta. Kuk na svět a dál to znáte. Žití na vratké kouli, kam si se řídící. Časoprostorem někam do prdele, přátelé. Strom, adolescent, průserář. Podobně jako onen kapr, tak nějak archetypálně tuší poslední ránu paličkou, ovšem v lidsky neurčité budoucnosti. Chtěl by svými větvemi vybírat hru ze světla a stínů. Ale není z čeho vybírat. Průserář minul louku, řeku i strom, v mokropsech vzpomínkou vzplál, od stánku opodál. Posuny stínů kůrou soustromý vyselec dívá, slaměnou hlavou na prasklé okno Budhova karavanu. Teplem znášelo se slunce soustromím vstříc novému dní. Jíst ostatní tvory, když dodáli pučí kapustové pole, zabíjet, hanit, proklínat v mysli, když slunce pálí do údolí, vítr vánkem lásku a mraky přenáší a osudy se valí zúčastněných herců bez scénáře, improvizují přidělené role. Řevnivost vyvěrající z nespravedlnosti, vytaženého losu z osudí nad světa, přemýšlí, nutí, hlíbají kapkami trny, červených šípků, v krutém kontrastu modrého nebe, paprsky řvou, leckdy hodně krutou pravdu. Nelpění na rok pouhého pozorovatele
reflektuje pocit, jako bych byl, jako bychom se měnili, nelpěli a splynuli vodou, zemí, vzduchem i dušemi. Stáváme se Buddhy. Vodu dýchá, vzduch jí, dušní pije. Fialková jarní opia mámila blahou skutečností probouzející se země. Kamarádi na pahrbku prsu snují plány revoluce s čely rozpálenými sluncem a vzrušením. Měníme svět, cvrlkají ptáci mezemi a výhledy do dály naději zahlédnou. Jo, to jsem byla ještě optimistka. Letní výhledy, odvěká touha po pavoukovitosti. Co si nás nutí řvát slova beztělé, zalitá horkým sluncem? Převrácený svět zas na chvilku začal dávat tušení dočasně ztracených možností. Narvání do kombiné z lidských nanovláken, obaleny pavučinami, trny, fialkami a nachem, vnímání družicemi, akátů a rašící trávy a vrhány do nečasoprostorů rozpáleným, rozpuklým, válečným krytem se zbytky hnících výhledů na překrásné údolí. To horko nás uondá. Tou poslední zítřejší vzpomínkou vyhasl předchozí den. Posezení u ledového piva pod probouzejícími se kaštany, slunce a nerudný hostinský. Pot setřený z čela po výstupu k horečnatému kříži na nejvyšším balvanu skal nad jeskyní. Platón mrtev tisíc a pár let. Otevřel oči. Co na to diviš? Rozářená řeka sní ryby. Rybými očima budí sen a další den. O pomoc nemlčí. Žábrami lehce splouchá mezi starými, prastarými, sumčími kořeny. Prastromů, pradomů. Nikdy nejsi zabit meteoritem. Ní žábou upuštěnou z pařátu tvrdohlavého orla. Ano, ta pravděpodobnost je skutečně velmi malá. Pak jsem vytvořil ještě jedno, to je tady. To je takovej Ježíšek, udělaný z klacíku. Na to jsem potřebovala právě trojitou vidličku, jak jsem o ní mluvila v tom videu o Armagedonu. A nakonec jsem použila tam tu, co jsem tam fakt našla, to jste viděli přímo v tom videu, to je ona, jenom je natřená na stříbrno. No a z ní je udělaný ten Ježíšek, že jo? A je tam napsáno, jen pravda nás vysvobodí. Tak to je pátý zastavení. No a tady mám rozdělaný šestý. Ozářen ohněm pan Špalek, ten, co králíkem, fotografován vzpomínkou na Tibet, Migyu sněžného muže, ožrali ohně, běhá obrazy netušen, neviděn. Hořel mi svetr, ale bylo teplo. Dohřátem, mahým, jediným pyšákem, velkým a důstojným protihráčem sněžného muže, asi jediným. Do psí píči, hadí pundy a krabí prdele. Vyslovené s nepředstíranou upřímností, alespoň na chvíli smíchem urovná svět, poučitelná. Uzená myšpule, upocená a opatlaná blátem, pokryteckou prachovou záští, kůlkou tajné služby, vypotřebováním veškeré skutečné, veškeré opravdové krásy světa pro nepatrnou malichernost vlastní lenosti a trapnosti, tak okázalé a dávané na obdiv jen pro onen obdiv sám. No to sedí. Jsme přesně, skoro jednou tak odžití. Jednou toliko více než Jack, tenkrát. Ještě ručně přepisován psacími stroji, v nichž dochází páska, což nutí ke stále důraznějším úderům. Ovšem ani významy, ani silami, ani ranami, nezdůrazňujíce více obsah, nezvýrazňujíce své jest, jsou, jen dlící ve zlaté přirozenosti, zlaté Bible, bezbarvé nepřítomnosti. Ale být kýmsi odžitým, onou nasládle vonící pachutí smrti, ale není smrta zrození, vlastně úplně totéž, takže jsme odžití věční ve zlaté věčnosti v nebytí, obdařeni darem zapomenutí, ovládání strachem, paradoxně spíše strachem ze žití než ze smrti. My nemrtví, neživí, věční, otázkou proč, co je to za krutý boží žert, soužící se cítící tvorové, nevinní, obviněni pouhým zrozením. Jejich smyslem je právě jen ta věčná otázka proč. To proto tu jsou. A
poslední dobou stále nutí nás častěji ptát se kdekoliv, kohokoliv a neočekávat odpověď buď žádnou nebo žádnou. Nebo caciky je k hovnu se tázati, není-li koho se ptáti. Jasně, špitce Zenové. Pár rychlých dnů. Ve vůni benzínu, borovic a omamných vlných tyčinek se v ohni z ruky do huby překla bych. Skřeky žab, Big B. Pozná se? Pozná. Posedlostí, touhou jsem. Asi se to příliš nepovedlo, spíš blbej fór, ne? A tak té paranoje, že svět je skrz naskrz zlý, žijí ti chudáčci až do skonání. Svého i věku, dořekl strýček, pohladil své bílé dlouhé vousy a zasněně přivřel oči. Chudáčci. Procedil skrze usínající dýka. Jen slova na závěr, když zcela mimo stromy letí, unášena nekonečným proudem, ptáš se, co teď? Stejně jako oproštění se od pojmenování a forem, i toto není vlastní. No, a to je všechno, přátelé. Z ksichtů stromů s touhle Prahou. Takovýhle samorostí. Ne, Latimer je podivná mansardská. Tamhle na zábradlí zádu vysí ještě jeden. Ale z dnešní papoetiky to ještě všechno není. Dnešní papoetika bude ještě chvilinku pokračovat. Jestli vás to teda baví samozřejmě, jestli ne, tak přepněte na jiný kanál. Nikdo vás to poslouchat nenutí. Ale jestli vás to baví, tak zůstaňte ještě chvilku z Myšpulí. Na zahrádce ve Chvalči. Když už jsme v té přírodě, tady na té chaloupce. Krásný, tamhle chodí kravičky. Dneska byl krásný den, co mi to svítilo. Já jsem si krásně posekala, teď ještě rajčátka potrhám, až dovolím to brčko. No, našla jsem ještě tajní deníky Poezie zimy, se to jmenuje, z Údolí pod Vlhoštěm. Je to z roku 2012 a věnuju to roverským patriotům, protože z roverek ty básničky skoro jsou. Vlhošť, pan král, už jen krátkých dnů dopřává svým podaným tajemným roklím a kamenným zákoutím, a to i takovým, co nemají jména, tudíž ani neslaví svátků. Byl králem kraje, temný a mrazivý, a jak moc rád po něm vrhal svůj stín. Jen malou chvíli za půlí dne začíná klimbat. Usne a už nevzbudí jej nic, ani láska, ani tvůj klín. Denně mu vařívám kafe. Pak chodím se dívat, jak pomalu vstává, ještě má slepené oči. Okolo tápe a tisícem borovic zas poznává domov, svůj svět. Laskavě prastarými stromy nový den pozdraví, siluetou tak důvěrně známou, o cestním napoví. Ovšem jen občas škvírkou mezi propletenci staletých pahýlů, od věkých vlasů na kostelci. Ten král jako Vlhošť proslul svým jménem, a to nejen kraj pod ním. Do srdcích všech, kdo kolem se projdou, vyryje magickým diadémem svůj věčný obrys, svůj stín. A napsala jsem to jedné únorové zimní nosy pod mrazivým Vlhoštěm. Asi nejspíš někde pod Převisem, řekla bych. Osud. Kam si mě, osude, ty potuchlý můj souputníku, mým životem až doved, to musím se smát. Co co vím teď, to před léty vědět. Už dávno bych v roklinách hledala sebe. Ve skalách divokých, pod modrým nebem, bez spěchu, sama, co víc si přát. Toulám se, snad, že potkám tebe. No tak teď pro změnu došla zase karta. Snad. To teď už vyjde. Jako skoro každý den té letošní, ač nechtěně, přec tak bezstarostné zimy. A ta trochu bezcílně zase sama se chladem odpoledne brodím. Dojatá tou dávnou tradicí, tak blízkou mé duši hledáli klid. Dosud však jen v srdci jiných a snad i tajně si předávanou. Nejspíš hranými akordy nebo strunami paprsků pozdního slunce, co vytrácí se do soumraku, kde si daleko za utichlými hradbami skal. Pohnutím nepřítomna v světu kolem se brodím, třpitivým sněhem utichlého skalního města, v němž jediné jsou ty mé vlastní stopy, ať jdoucí od nikud nikam, tak život alespoň naznačují.
ledovou nádherou lednového poledne. Jinak všude je pusto, ticho, mrazivo, skály a sníh, pahýly pokroucené, ty těžkými léty zocelené svaly lesa, ty zhmotnělé praideje stromů, ze skal se dívají, ač nepohnutě, tak výmluvně jen svými gesty. Pozorují si mlčky okolní svět i modrou oblohu, i staleté husí cesty, jen teď v zimě bez poutníků. A zcela bez zájmu si ukazují i na mne. A já, ač zmrzlá jsem a už skoro nemohu, ta jejich netečnost je horší než mrazu. Cestou se v myšlenkách myhne mě zrcadlo času, což podstatně zrychlí mé kroky směrem, kde tuším, že to jejich trčení, co cítím jejich srdcem, bude tak daleko, že už si jej snad neuslyším. Cestou vzpomenu si dávnou diskuzi. Náhle zazněla mi do uší, vedena tenkrát nad pivem, čekali jsme na vlak s hadrym, jak jinak. A dnes už vím, že hadry tehdy pravdu měl, a to v jedné věci, že pán Bůh tu není nikomu ku pomoci, ovšem, co přesně za realitou věcí, to hadry nevěděl. Slib našemu králi. Tam je jeden kopec v těch rouverkách, ten se jmenuje Blhoš. A on je taková dominanta toho kraje, že jo? To je kousek od České Lípy, možná to tam někteří z vás znáte. Tak Blhoš žil z okolí jakoby Holan a zahrádek u České Lípy a směrem jako k Mácháči, tak je opravdu velmi dominantní kopec. A je to takový král, že jo? Nebo já jsem ho vždycky, když jsem tam bydlela, tak jsem ho měla jako za krále. Takže to je slib našemu králi. Ač dosud jsem byla cizí v tomto kraji, dnes už nerozpakuji se a s veškerou pokorou, které jsem v této chvíli schopna, přesto skoro křičím, když zrušeně všem kolem sděluji, že tu jsem taky doma. A veřejně tím slibuji, že budu věrnou podanou, sic hrozivého, přec tak milostivého, nejjasnějšího roverského krále. 3 odžité měsíce a 11 různých cest mě mátlo cestou k jeho kamennému trůnu, stejně však dobře ukrytému kdesi na vrcholu. Třeba je pod hromadou těch vratce se tvářících balvanů, co tak snaživě už léta podporují každičkou zmínku o jeho velikosti. Ušla u ohně pod dnes opuštěným převisem. Přes plameny a už trochu netečně sleduji ten rozervaný a náhle temný obzor zimní nádhery Roverských hor. Do ticha roklí, teď už přikrytých peřinou tmy, tak nehlasně, za to však hrdě, dává všem okolo vědět svou prostou pravdu, že jsem. Výhružnými prsty prastarých léty popraskaných kmenů, pitoreskními spletenci marnivých skalních vlasů, dávám mu za pravdu. Je správné za své být před Bohem hrdá, moci tak zůstat a oči neklopit, vzpřímeně nést svým životem to někdy tak tíživé břímě prostého faktu, že jsem. V ten samý čas, opačná strana světa, kam vidět teď není jen v pohledu srdce od včera, pak pečlivě uschována vzpomínkou jistotně rudné. Vždyť tak těžko se navyklé ke stáří mění, obzvlášť pak posvátný rituál. Ve kterém právě ta rudá oznámí světu, že slunce po nebi doběhlo za zemí a že v božském záměru starého plánu je další den odškrtnu, jen pískem se stal. Některým zůstal radostnou vzpomínkou, jiným však zanechá jen v srdci žal. Ten často mizívá až pozdě k ránu. Únava něžně tě uspí a uvnitř hladí. Ač oheň už nehoří, necítíš chlad. Už necítíš bolest, ani vášeň či hlad. Tvá duše milosrdným spánkem skrz jednotu stvoření, skrz čas i skrze hmotu, do něžné náruče jediného tvou duší odnese, aby ji naplnil. A to každou noc znovu,
až po okraj svým milosrdenstvím. A ty si té plnosti v tom spěchu, hluku a unavená bolestí ani nepovšimneš. No jo, je to tam. No, a to je všechno, kamarádi. Z té poezie Rouverský hor. Tadyhle vyšší tenhle. Tadyhle obrázek. No, to je z té dnešní Chvalečský a poetiky. Takový trošku surrealistický, nebo surový, zkrátka, a poetika. A Lábuš Pulek. Nicméně to je všechno. Já vám moc děkuju za váš čas a pozornost. Doufám, že jsem vás s tou poezí nenasrala. Že jste se bavili a že na mě nezanevřete a uvidíme se snad brzo u dalšího videa. Mějte se hezky, vaše zakázaná youtuberka Mišku. Čau. Thank you.